Karolinko, pojď sem ke mně. Ty máš kabelku. No, ty máš kabelku, ty jsi frajla. Je tam Mimi, to je Méďa, to není Mimi, to je Méďa. A Karolinko, jak dělá pejsek? Ty jsi šikovná. A jak dělá kočička? Mňau. A jak dělá ptáček? Karolinka, jak dělá ptáček? Pí, pí, pí? Pí, pí.